vyčiňovat určitě nějaký kus dřívka, budou třísky a vy si vezmete tady šmirgl papír, který je z jedné strany červený, z druhé strany hnědý, ta hnědá nás nezajímá. Z toho červené potřebujeme vlastně jako hrubé, si ten čumáček krásně takhle ošmírovat, aby byl krásně hned. Až to budete mít, tak si ten čumáček můžete vybavit, já můžu pastelky, taky možná ještě něco najdu. Čumáček asi ideálně černý, růžový, červený, když budete chtít. A to stejné, budete mít i očička, to si můžete vybavit, tam můžu nějak asi ideálně černý, ale nechám to na vás. Následně potom tady budou stužky, každý si vyberete jednu stužku a dáte si přesně tak. A dáte si vlastně tady možná vždy budete mít takhle velké břívko. Tady u mě vzadu já vám nalezu dvě očička s tamnou pistolí, následně čumák tamnou pistolí. Můžete si tady namalovat třeba tělíčko tomu králičkovi. Tamhle je žluté, já jdem asi sem, že tam někdo pohledí. Můžete si z nich tady ustřihnout uši, které tam taky nalepíme. A když budete mít čumák, tak si můžete vzít černou fixku nebo hnědu a udělat si takhle kousky nebo kusy. Jo, kdybyste cokoliv potřebujete, tak se určitě zeptejte. Já vás asi nejdřív obejdu, rozdám vám ty očička, můžete je začít rovnou kontrolovat a pak se rovnou můžete začít střílet. Já rovnou poprosím někdo na nos. Já to dorozumím, budeme, že začít. No, já si počkám. Jich šest, že jo? Určitě, dvě potřebujete. Všem, ale chci nařízení. Ještě to je.